Tak já se taky zavřu. Ty jsi dobře zavřený, jo? Tak jedem, ale on čekal, že to dobrý. Takže zdravíme z Brna. A dáme si teď živě booster. Kde je pouť ještě před Ignis Brunensis. Kurva, jak se jmenuje tady ta část, teď jsem to zapomněl. Co? Tady ta část toho Brna. Komárov. Jo, Komárov, takže jsme v Brně v Komárově a dáme si teď živě booster. Zdravíme z Brna. Vaškově je blbě, je dneska nacpaný z různýho žrádla, takže uvidíme, jestli se povíje, jsem ho na to donutil za 100 korun. Booster provozovatel nový. Jdeme na to. Oni mu na to dotáhl lidi. Nechoďte s ním na atrakce. Tacko, pojď. Kolik tě přivážeš? Tak jo, hele, ještě pojede s náma někdo, aby jsme se dobře protáčeli. Že takhle bychom nebyli vyrovnaný, aby se to protáčelo, víš, tak někoho tam bere od toho Luna Parku. Ty zaměstnanci nějaký. Mamo! To je jenom, aby vyrovnal, aby tam mohla nastoupit ta holka. Dovej prnic nevím, jestli jedu, asi ne. Ale počasí je to krásný, slunečno, bez skoro mráčku. A teplo dost. Takže jo, jedem. Jak se těšíš? Blbě. Hej, blbě. A pak to ještě doděláme extrémem, co ty na to? A do mě nedostám. Jak přijďte dneska večer, na noční bych prosil trošku v Brně do parku. Jdeme tam za poběžíme tam společně. Běží se o 21 hodin, my už tam budeme pohybovat kolem 7:30. Ve 20 hodin pak tam... Nevypadne. A o 20 hodin tam pak hraje kapela Poetika. Tak nejedem. Já, ale vypadnou mi spíš drobný z kapsy, protože jsem tam zapomněl drobný. Tam se počkej. To radši vyndám z té kapsy, to je drobný. Dobrý. A jedni! Jak už jsem udělal? Dobrý? Tak jedem. No asi tak 10 minut pojedem. Tak jedem. Ne, na YouTube. Na YouTube, oh shit. Sleduje nás 9. Oh shit. Čekně, tak si pohlí. Trapa. To bude krásný, to bude To bude pak. Já tě zabiju, David. Jenom trochu. Tak jo, to už je dost. Aby si to ještě zvládl na extreme, ne? Ty vole, tak jenom ještě na druhou stranu, pojď. Jo, na ne, tak už ne. Jo, jedem ještě.
blbne. A teď si skočíš, teď nás to otevře, hele, up. Jo, úplně, ale s padákem, jo? No. Tak nic, konec, ne? Prej, tak ty vole, tak myslím, že to píše. A už nevím. Tak já se už odpoutám. Ty to klidně rozepni už. Jo, už to máš. Prosím. Jo, díky. Ježiš, já teď nevelec. No, budeš blejt? Ne, nebudu, škoda. Ne. Tak ještě tady stream, ne? To neděláme. No tak jo. Juj, to pěkně skvěl. Tak to podrž, já vydám peníze. Jo, tak jo. Lidi dávají smajlíky. Uvidíš. Teď jdeme na tuhle atrakci. Třeba to jsou smajlíky, nebo ne, Xtreme, co to je? Jo, Xtreme. Faktor X. Zeptej se jich, jestli mi to nezaplatí oni těm sledováním. A nezaplatíte to Davidovi prej sledováním? Pojďme, dáme tady dneska 1000 lajků. Ne. To by tam muselo být 1000 no, fuj. Minimálně. Co fuj, už se někdo podělal? Někdo píše David Horvat. Píše no fuj. No, tak to má blbý. Asi mu nechutnají jízdy hlavou dolů. A náhodou to bylo v pohodě, není to jak na tom X-Nays Brunensis, ten černej. Jo, ty myslíš GeForce. No. Ten jezdí hůř, ten jezdí rychlejc. Tam se to aj víc protáčí. Víš, co děláš. Píše ti Lukáš Knedla, pro Čech Kermis TV. No a co píše? No nic, už to zmyslo. Aha, tak já se pak mrknu. Dvakrát. To je stejný, že ten jako má Dykovskej na GeForce, na ten booster. No a tady máš ten mobil. Jo, ty jsi sundal z brýle, jo? Jo, no počkej, já ani nevím, kde je mám. Já asi jsem si je sundal, no. Už ani nevím, jak to tady? No, okay. Ale když se vystupuje tam tou stranou. Nevadí, že si pak vezmem. Tak a prostřede. Jo, okej, okay, tak to bylo. Tak to dej sem. Jo. Kde je to zapnání? To je úplně někde dohle, pod tím. Ten, já tam nedosáhnu. Možná na tom sedím, já nevím. Jo, díky. Není to ten, co se jednou zavíjel na tom? Ne, to není on. To je zase jiný. Můžeš si jít? Můžeš. Proč já tě dám tady naproti? Ty co myslíš, tak ten byl někde jinde, ten nebyl v Brně. A teda bývají to stejný. Jo, tady ten je i na to vykne z Brunensis, tam tý druhý části vedle toho boostru bývá. Já vím. Tady mám pračnost. Tady to bude vnížet tady něco Honza pospíšil, píše, psal, ty vole, vy se nedojíte, nebo co něco, jo, nebojíte, tam spíš měla být, ale on napsal, nedojíte. Tohle je v pohodě, jo, lidi. Prej, no fuju, tak jsi dobrý. Známe i horší. To musí decíla.
Jak dlouho tam budete? Asi jenom do toho extremu pak půjdem. Že ještě pospíchám na Kometu, na zápas a na noční bych prostě tušku. A píšu nám teď, Honza pospíšil, užijte si jízdu oši. Dík, užijem. A lidi, já mám dneska narosky, jo? Tak... Tak ho poblíte na tak ty narosky. Tak tisíc pro mě. To těžko, ale už jedem. Podlaha nám se propadla, tak jdeme na to. Propadla? No. To se mohla propadnout. To vidíš, ne? Že jela dolů. Ty. Ještě to zábradlí musí uhnout. Jo, no, to se sklopí. Tamhle to, před náma a za náma. Ale jak to skládají, když to musí uvízt nějaký strašně velký kamion. No, normální, no. Hlavně musí i líst oni nahoru, aby i to rozebrali i tam nahoře. Z toho ramena a tak. Ne. Tak jdem, se poblíž. Teď je budem houpat. Počkej, ono to není dole, aha. Jo, ono to jenom sjíždí dolů jako to, ne jako na bok, ale jenom jako že dolů to. Tady to se sklápí jinak, tady se sklápí jenom, takže to se jde jako výtak dolů. A ne jako, že by do strany, když se to nesklápí. Dejte nějaký zákusky, do toho si dejte špenát. Nebudu tě slyšej, nemusíš to tady. A pak, zmrzku. No a já svíčkovou, co? Jo. Tady se nás kolik je tu atrakcí, nevím, nepočítal jsem to. Když tak uděláme pak přehled ještě. Co? Nic, že se mě nám někdo ptal, kolik je tam atrakcí. Uděláme pak přehled ještě, než půjdem. To už jsem půjde mít, a? To je nějaká flaška, kdyby vlečila. Jo, to jsou ty pásy. Hele, Regio Jet pro nás přijel. Skočíme s extrémou rovnou se sebe. No obě dvě, nedrž se. Bojíš se? Vybitá, zbývá to. Ano, jsem opadl. Tě vám můžu učit. Jo, pojde. Já jsem to zmrzlil už v sobě. Pevně. Víš, v sobě. Pojde, já to pojde dám. Já taky jako. Znám horší extrémy, na kterých je mi blbě. Jo. Jak se spavlil? Třeba odmah bylo mi blbě na extrému. Jo? Nebo v Hali. A Hali je kde? Ten, nevím kde teď je. Ten jede nějak, ten jede pak do Žďáru na Cázou kousy, který od Brna a tak. No jak kde bývá? V Jihočeském kraji většinou. Tak, máme konec jízdy. Co pak? Říkáš fuj. Už budeš blinkat? Ne. Takže ještě musíme něco dát, aby se to vyblí. Ne. Tak to dělám ještě jednou. Booster zase, ať je to trošku pomůže.
Tak ještě jednou Xtreme a už to půjde samo. Nebo něco, co se točí jako ten Twister nebo tak. Prej Kermit přijel pro vás ten RegioJet. No, tak už si můžeme to odpoutat. Šup. Pozor na hlavu, teď ti to urazí hlavu. Hop. Tak můžeme. Aha, musíme dáme, je to zavřený. Co? No jasně, pak ještě přijedu na ten Ignis Brunensis. Já to mám ještě večer jednu akci, tak jsem sem dorazil, protože vím, že tady jste. Oni mě znají všichni. Jak točím tolik těch videí, tak už neznají skoro všichni světský. Tak. Tak ještě uděláme ten přehled, takže tu máme Factor X, Xtreme, pak tady Booster, Extreme, dále pak skákací hrad, tamhle taky něco, nějakou nafukovačku, máme to bude simulátor nějaký. Tohle jsou trampolíny. Jo, bungee trampolíny. Tam je. Tady máme autodrom. Tam je střelnice. Jo, jasně. Ne, to není střelnice. To není střelnice, to je Magic House, takový jako zábavný strašidelný dům. Tady máme dětský koutek, dětský kolotoč, pak spirálová, taková bombová, no ani ne spirálová, prostě bombová dráha. Viltray, tam máme vyhlídkový řetískáč, Flyer Tower. Máme další dětský koutek nějaký. Máme takový Twister, dá tam se je říct. Breakdance. Jo, vidíš, a ten jsme ještě zapomněli, tak na ten ještě bude. Takže breakdance, tak na ten ještě půjde. A to je jinak všechno z těch atrakcí, co tu je. Tak si dáme ještě ten breakdance. Tak mi podrž ještě mobil. Já to ještě koupím breakdance, ať se doblíží úplně. No dobře. To je ten, co bývá na tom, na té. Na té. Na té. No jasně, no. A já zjistím, jestli... A ten má ty nový vozíky, nebo ne? Ale teď si říkám, kde mám ty brýle, jestli jsem nefak házel jsem, nebo nevím. Jsem takový blbec, že ani nevím, kam jsem si dával brýle. Já bych se nacval, kdybyže měl na sobě a oni ti vypadli. No je možný, že jsem si na boostruje nesundával. Ale že bych si toho nevšiml, že mi odletěli. Jsem tak blbej. Počkej, já to musím vyndat. Jo. Tak tady vidíte, jak Davidek si nepamatuje, kam si dal brýle. Já už jsem tak starý, že mám i ztrátu paměti, ty vole. No vidíš. Tady kladivo nějaký. Tam a tam zachlupujem. Se poblejt. Jo. Poblejt. Přímo poblejt. Já je fakt v té tašce nemám. Ty vole. Já jsem asi fakt měla sobě, ty vole, o tom nevím, že mě odletěli. Vole, chceš je jít hledat? No to vůbec pak najdem, ty vole. Nebo jsem si je dával do kapsy sem někam, jsem někdo nechci. No, ty mohli odletět pěkně do osu, jako. To je divný, ty vole. Já vím, že jsi říkal, že jsi měl vydat drobáky. No to vím, ale to ne. Jsem pak, tak mám velkou ztrátu paměti. Jo, mám je tady, ty vole. Ty vole, ty děláš. Říkal, já se ještě musím napít, protože mi začíná být nějak blbě z toho vedra. Blbě, jo. Se možná pobleju, já. Já chci žít non-stop a poblejit se. Koho? Pár Davida. Neboj, ten brain to jede 20 minut. Zda. Oh, pane bože. Jedna je penězky. Za tebe dneska utratím peněz, ty jo. Nějaký stream byl za 80. Tam to bylo za 100. Ne, za 200.
Myslím, že byl za 80, jestli si dobře pamatuju. Ale booster byl za 200. Za 70, už nevím, možná na 70. Deset lidí nás sleduje, posledovalo. A máme tam 5 lajků. Nám to dlouho trvá, tak všichni odejdou mezi tím, než to všechno tam nasoukáme. Jsou netrpěliví. Teď si radši dej všechno do batohu, jo? No, já si to tam mám vždycky. Jo. A to je ten batoh, který jsem měl dostat? Jo, ale já mám s sebou dva, já mám ještě z Prahy. Jsem dostal, takže pokud náhodou by ti nedali, tak možná ti dám ten jeden z Prahy. A máš ty dvě... Jo, jasně, že mám, neboj. Mám všechno, i ty vestičky, všechno. Tak pojď. Jo, chci to asi na ten break then. Dvakrát. Já bych chtěla jít na break. Jsi z Dindo. Jo, díky. Jsi z Dindo. Děti do 8 let, to už to první. Má nějaký nový žetony, koukám. Tam si dáme věci. Tady. Jo, jo. Počkej ještě. Tak teď si ale asi fakt poprvé. To je dobře. Tak, jdem. Tak se jde. Hej, uf. A kles. A pojedeš sám, jo, aby si mě nepoblil. Ne. A pojedu v támhle tom mozaiku. Ne. Nebo chceš jet, aby jsme jeli spolu, jo? Jo, tak jenom to vidíš tě. Dobře. Tak počkej. Ej, uf. Ah. Ah. Takže ještě breakdance si dáme a pak to bude konec. Tak, co jste nám solili? Se mrknem. Máš ode mě big like, jo, dík. Jsi best, oh, prej jsi best, Vašku. Já? No, píše hraje Ondra, uživatel. Ještě, Honza Pospíšil, tak všechno nejlepší. Jo, dík. Prej, kde to je, se ptá Krištof Šmerda. Brno, je to Komárov. Brno Komárov. Nádaž, semka dostanete 40 autobusem. Od Vaňkovky. Autobusem. Je to tady přibližně do konce května, přibližně pak to jede na brněnskou přehradu na Ignis Brunensis. A tam budu je, taky. Tam je to přibližně do července. Pak taky všerej, píše, hraje Ondra. Kolik tam je atrakcí, píše Honza, to už jsme ukazovali. Dále, Kerme přijel pro vás, jo počkej, to čtu nějakou starý spray. Dobrá jízda, snad jste si užili, jo užili. Vyzkoušejte plíste strašidelný dům, píše Roland T. Hele, nevyzkoušíme. Video z toho mám z dřívejška. Když si napíšeš vyhledávače atrakce a ten název té atrakce, ty nevím, jak se jmenuje. Jo. Myslím, že... Jak to bylo? Už nevím. To je jedno. Dále, když bych tam mohl být s váma. Tak přijď třeba, já nevím odkud si, tak přijď třeba, nevím, na Říp je hromadný stras. Sobotu anebo v pátek můžeš ještě do Plzně na Doubravku přijet. Tam pravděpodobně budou taky, ale ještě to není jistý. Pak běžte na breakdance, na tom už jsme. Pak přeji pěknou jízdu, hoši. Už zase. Díky. Tak dneska jedem s Michalem Davidem na breaku. A s jeho ruskou Mášou Dášou. Osm lajků, 10 lidí sleduje. Pak tě oslepí ten stroboskop za dne. Charašou. Dáme si charašou. A jedem. To je bude blbě, a mě taky. Já budeš tak na tebe, jo? Počkej, až poběžíš těch 5 kiláků večer, to bude blbl. Na každém rohu to budeš házet na sebe. Ale to je docela zatáčková. Dojít k cíli. Takže breaku, když nemůžeš, tak přidej jízdu. Přidej rychlost. Jestli se na nás díváš. Teď jdeme 0 km za hodinu.
Jdeš. Ty byli minulý rok na Běhu pro světlošku. Tady hrála ta kapela ve 20 hodin a letos dneska hraje skupina Poetika na noši Běhu pro světlošku a to dnes v parku Lužánky v Brně. Dorazte. Jinak za týden, příští čtvrtek je noční Běh pro světlošku v Olomouci, kde budu, a pak za dva týdny v Jihlavě. Tak když breaku nemůžeš, tak přidej. Neexistuje. Ale existuje. 0 km za hodinu teď. Můžeš. A mě někdo píše na Messenger. No, to radši ani číst nebudu. Jak to? A či nic. Co to bylo? To už se rozpadlo. No. Prej, budeš zítra na té Doupravce? Hele Petře, pravděpodobně budu asi tak v 15 hodin, ale ještě to není jistý, nevím jak se budu cítit po tom nočním bylu pro setlušku zítra. Ale jo, pravděpodobně a měl by se vrátit domů asi ve 4 hodiny, takže to není jistý. Protože no. Dneska měl jet vlakem a měl už tady být v 15.45, ale... No ale večer mi prostě z Brna jde autobus o půlnoci z Grandu. A ve půl třetí se teprve v Praze, když dojedu domů, tak jsem půl čtvrtý Tomáš. Tak jdem. To snad se to zrychlí. A i když pro nás by to bylo teda hodně. Pro jak se jmenuje provozovat, ale je to Luna Park Nova. Jako televize Nova. Televize Nova, nejlepší stanice na světě. Prej, ty vole, to je nějaký rozvrzaný, tak na to bych teda šla, no. Píše nějaká buchta, ale rozvrzaný to není, spíš to není promazaný, nebo musí se to pořádně rozjet, aby to už pak přestalo vrzat. Ale jako po technický stránce je to úplně v pohodě. To se nebo. Háj! Jsem park háje. Přidej víc! Jdem nějak pomalu, to se nepoblíž. Jo. Zavíjí tam naproti jdou nějaký malý děcka, tak to jdem tak pomalu. To jsme si neměli zaplatit tuhle jízdu. Jo, jo. Tady je bločka. Jsme tady sami. Jedný, let's go! Let's go! Are you ready? Boots! Bylo by pro are you ready a facku přes fasádu, tyhle. Kolik nás sleduje lidí? 11. Oh yeah! A 10 lajků. Tak oni možná nechtějí jít lajků dajou, víš co? A teď opět, slabá baterie. Musíte pustit tu powerbanku. 13 lidí sleduje. Prej, na tom by jsem usnul. No, Krištof, my skoro taky už usínáme. No. Na Ignis, pro mě rychlej. Ale umí to jezdit i mega rychle, jako tady ten break, když chce. Ale protože naproti přes tu korunku jsou malý děcka, tak proto to jede tak pomalu. Vypadaj tak na nevěř. Že by se na to asi báli. Prej čajíček. Jo, no. A i když Brunen si zmiloval i rovně na to dámy dostal poprvé. A bylo to horší. Oh, na mě ale začíná působit ta svíčka a tou zvrtlinou, možná se jí pobleju. Ne, jo, na mě ne, jo. No, neboj, uvidíme. Tak to jde pomalu a vždycky to cukne. Jo, no. Tak to trošku jde do toho žaludku. To břicho. No, už pedas to zmrzlý, no to nebyl dobrý nápad. Asi už bude konec, to vypadá.
Lovely lady. Tak, to je všechno. Z Brna Komárova spouti a my jdem teď na hokej na Kometu s Třincem, na Zelený trh do Brna a pak jsme v parku Lužánky od půl osmí. Prej palec Zulu a ať si promažou. Ať si to promažou, ježiši Marie. Tak jo, mějte se. Se nejde to. To půjde, až se to úplně zastaví.